Tak vás opět zdravím u dalšího videjka. Dneska se spolu podíváme na něco, co cítí vlastně pan Kovy, ke kterému samozřejmě chovám tu největší úctu. Lidi, sakra, brzděte s tím hlasováním, ok, já se nechci ukázat. Jde vidět, že vy opravdu chcete, abych tu masku sundal, ale ruku na srdce předtím, než zmáčknete to hlasování, nebo pokud už jste ho dali, ještě ho lze změnit. Opravdu chcete zrušit kouzlo tohoto kanálu? Jestli jde o zvuk, dá se to vylepšit, ok? Mně jde o to zachovat tuto personu frajera, protože buďme k sobě upřímní, tohle je prostě nice a neuvidí to někde jinde, ok? Takže teď už mi nezbývá, než vám popřát příjemné koukání tohoto videa. Pohodlně se usadte, dejte si něco do pití, případně k světku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Ahoj všichni, tady Kovy, vítám vás u novýho videa. Dneska to nebudou žádný fancy střihy a podkladová hudba veselý prostřihy. Chtěl bych naopak trochu víc mluvit o svých současných pocitech, co je ve mně vyvolalo, dodat vám nějaký kontext a možná sdílet nějaký zkušenosti, který bych s váma běžně úplně nezdílel. Asi tušíte, že tohle všechno ve mně probudil útok, který se stal minulej týden v Bratislavě. Přišel útočník, zastřelil Matuše a Juraje, zanechal zase... Jo, by the way, já jsem tady na tohleto téma úplně netočil, protože to video by nedopadlo dobře, ok, takže to jenom takhle krátce k tomu, pokračuj Kovy. Manifest, tweety, dopis na rozloučenou a velmi přesně popsal svoje motivace. Suma sumárum, to, že byli LGBT, ho motivovalo k tomu vzít jim život, jako... Tady toto upřímně, že ti Kovy skáču do řeči, sorry, já toto nechápu. Co sakra lidi mají proti LGBT komunitám, já to prostě nechápu, buď to jsem to jenom já, anebo prostě já fakt... Nevím. Já prostě nevím, co ti lidi na to mají. A homofobie to není, to ať mi nikdo v komentářích ani se neodlá psát, jinak má okamžitě permu, ok? Dvěma mladým lidem. A jeden z těch důvodů, proč to ve mně vyvolalo silný pocity, to, co se stalo minulý týden, je to, že jsem cestoval hodně po světě. A už optikou člověka, který se nebál žít otevřeně takovej, jaký je, jsem vnímal, že v jiných zemích je to jinak. Byl jsem v Rusku, kde jsem si odvez šílený zážitek, protože jsem tam otevřel Tinder a říkal jsem si, jo, super, se tady s někým potkám, to bude fajn. Vůbec mi nedošlo, jak je to nebezpečný, že v Rusku je standardní, že lidi jako já jsou na seznamkách lovený, můžou vás uníst a můžou... to je pravda tady toto a je to velké riziko, proto já bych třeba, kdybych měl příklad si zajít do zahraničí na dovolenou, tak bych tam asi upřímně úplně živě nevysílal, ale chápu ten kontext a je to velice nebezpečné, zvlášť v Rusku, kde budeme k sobě upřímní a je to pravda, je to mafiánský stát, stejně jako Ukrajina, ok? Může vám mít boholej život. Přesto jsem si dal schůzku, bylo to strašně milý. Ten kluk byl na začátku úplně vyděšený právě kvůli tomuhle. On mě to potom popisoval, co se jako děje. A když vám to najednou někdo říká a vy vidíte, jaká je realita člověka, který je jako vy v jiný zemi, tak vás to šíleným způsobem, nechci říct poznamená, ale nemůžete na to potom velmi dlouho, možná už nikdy přestat myslet. Byl jsem v Iránu, v zemi, kde jenom za to, že jste jaký jste, vám hrozí smrt. Možná jako nejhorší. Tady to, jako ok, Irán, buďme k sobě upřímní, je to země, jaká to je, ale já prostě, já bych toto neřešil, jo. Ti lidé prostě jako samotní za to nemohou a pokud se vyloženě takhle třeba v pozdějším věku rozhodli a našli se v sobě jako takhle, tak já upřímně jsem třeba s jedním homosexuálem takhle chodil normálně do třídy a můžu vám říct, že úplně fajn kluk, jako úplně v pohodě. Jo, seděl jsem s ním párkrát v angličtině, on uměl perfektně anglicky, by the way, a já jsem proti němu neměl ani jako vyložené ty. Ano, trošičku mi vadilo, že ten vzhled, neříkám, že jako bych soudil člověka podle obalu, to ne tak úplně, nicméně do dneška si za to dávám vždycky facku, když si vzpomenu, že mi přišel divný hlavně kvůli vlasům, že jednu půlku měl takovou, druhou makovou, jako jo. Ale to bylo kdysi. To... Já prostě nevím. Ti lidi jsou zcela normální, jenom prostě mají jiné orientační smysly, to je všechno. To je všechno, co je od nás odlišuje. Nejhorší věc, co se stala mně osobně, kterou bych s váma chtěl sdílet, abyste možná líp nahlídli do nějakého kontextu toho, co jsem prožil, se stala v Norsku, paradoxně v Oslu. Já jsem měl norského přítele, takže jsem lítal do Osla, on lítal do Prahy a měli jsme perfektní večer, den předtím, než jsem odlítal, a chtěli jsme si koupit nějaký sladkosti, abychom mohli jít koukat na Netflix a byli jsme v Sámošce, která... taková žabka vlastně se dá říct a vybírali jsme jenom nějaký věci, ani jsme se nedrželi za ruce nic, byla tma venku, prázdná ulice, 4 lidi v Sámošce, prodavač, my dva a vopilej týpek, který najednou prostě prásknul do pultu a začal řvát absolutně šílený věci norsky,
který já jsem jako lehce rozuměl, ale až zpětně mě bylo vysvětleno, že to jsou asi ty nejhorší věci, které můžete na někoho křičet. A vím, že můj přítel tehdy chtěl volat policii, já jsem říkal, ne, v pohodě, hele, on se vykřičí, odejde. V tu chvíli vůbec nevíte, co se může stát, jestli vytáhne nějakou zbraň, jestli se jenom chce vyřvat a potom odejde. Víte, že vám nikdo nepomůže v takovou situaci, že prodavač je skrčený za pultem, vy jste tam dva a co budete dělat? Je to extrémně nepříjemná věc, která se vám může stát. Nejhorší je, že pro toho týpka podle mě ten za pár hodin už ani nemusel vědět, že to udělal, ale ve vás to zůstává roky. To je právě pravda, že občas se prostě stanou tady tyhle ty situace a nejhorší na tom je, že vy nemůžete s tím nic dělat. Teda pokud jste v kůži pana Kovyho. Já jsem třeba ještě donedávna nevěděl, že pan Kovy je takový, jak je, ale i když jsem se to dozvěděl, tak jako jo, ok, překvapení, nevěděl jsem to, ale nezměnilo mě to. Nedával jsem mu okamžitě, že by dislajky na videa nebo něco prostě jako, třeba ti lidi, co mu tady dali dislajky, to je přesně příklad hyenismu, jo, ale to je čistě můj názor. Já tady prostě propaguju na tomhle kanále jak své názory, tak zároveň si to můžu dovolit, protože jsem pod maskou, takže nikdo v realitě třeba ani neví, kdo jsem, krom mých nejbližších, kteří prostě vijou, že natáčím na YouTube pod touhle maskou, případně mých kamarádů, u kterých je mi to absolutně jedno, že to ví, protože i kdyby se to rozkřiklo, kdo jsem, no tak sundám prostě masku a jdu jako jo. Ale to jsem úplně odbočil. Nicméně jde mi o to, že prostě jako fakt ti lidi si neuvědomují, co těmto lidem právě způsobují. Proto jsem si řekl, že si dneska zareagujeme právě na Kovyho, protože mě to neskutečně zajímalo tady to téma a myslel jsem, že myslí aktuální situaci a on nakonec myslí tohleto téma, ale budiš. Budiš. Sorry, Kovy, že ti pořád ruším. Nenech se rušit. Zpracováváte roky, koukáte na spoustu lidí týdny potom a nad každým přemýšlíte stylem, nebude to pro mě nebezpečí, neohrozí mě nějak ten člověk, je to prostě ve vás nějaký jako strach, který tam zůstane, nějaká takováhle pachuť po tomhle tom, co se stane. Několik nepříjemných zkušeností jsem měl i z Paříže, města, kde byste si řekli, jo, tam už to je jako posunutý. Vzpomínám si, že jsme s mým současným přítelem Mírou šli za ruce po ulici, plivli na nás nějaký týpci z koloběžky. A i tady v Čechách, i když se tady cítím perfektně a nikdy se mě díky bohu nic takového stalo tady u nás, tak stejně, když se držíte na ulici za ruce, tak neustále podvědomě myslíte na to, že to může být nějaký riziko, nějaký risk. Neustále skenujete okolí, když jste... Prostě žijete jak kdyby v neustálém strachu. Je to hrozné, je to fakt hrozné pro ty osoby. Najednou v temnější uličce jdou proti vám nějaký zvláštní obrysy lidí, pouštíte se, pak se zase chytáte, což je něco, co si podle mě spousta lidí neumí moc představit, že vlastně i takhle nevinná věc pro vás může znamenat nějaký riziko, nad kterým musíte podvědomě neustále přemýšlet. Takže tím, že jsem měl zkušenosti z těchto zemí, kde vím, že bych fakt žít nechtěl, protože lidi jako já tam buď žít vůbec nemůžou, nebo jsou fakt ohrožený, tak to, že se ve vedlejší zemi, která je tak podobná té naší, stane takováhle věc, ve mně samozřejmě neuvěřitelným způsobem zarezonovalo. A možná je to těžký pochopit pro lidi, kteří nic takového nikdy neprožili. A když už se tato věc stala, předpokládal jsem, že bude zcela absolutně jasný, že minimálně ty elity vystoupí, jasně a kategoricky to odsoudí. Pokud je takovejhle čin vedený proti menšině, je důležitý tu menšinu ujistit. My uděláme konkrétní věci pro to, aby se tohle nikdy neopakovalo. A tyhle ty reakce díky bohu přišly ze spousty míst. Přišly ale i reakce, nad kterýma mě zůstával rozum stát. To, že Velice souhlasím, je třeba tyto lidi prostě podpořit a říct jim, hele, v pohodě, v klidu, je to zcela normální, nic se vám nestane. Bohužel v dnešní době to není tak úplně jistý a bojím se toho, co by mohlo případně nastat a představovat bych si to taky úplně nechtěl a rozvádět tady už vůbec ne, takže snad chápete tím, co chci říct, pokud ano, lajčík, díky moc. Prima CNN vyvěsí takovouhle anketu a ke komentáři vraždy dvou lidí, kteří jsou součástí komunity, si pozve Danielu Kovářovou, která se po této komunitě vozí a staví si na tom brand jakýsi normálnosti. A to, co se dělo na Slovensku, bylo ještě jako stokrát někde jinde. Marián Kotleba, usvědčený propagátor neonacistický ideologie, si pozve otce vraha a začne rozvíjet konspirační teorie o tom, že vrah je vlastně oběť, že je to všechno spiknutí. Bývalý premiér Slovenska udělá dramatický status o tom, že je hetero. Pak mě začaly chodit zprávy od mladých lidí na... Tohle jsou by the way úplně nepochopitelné věci. Normálně člověk se nad tím pozastaví a jediný komentář, který zazní je what? Ale tohle je realita.
Slovensku, který jsou součástí komunity, s tím, že se najednou zvýšil počet různých slovních útoků na ulici, že se logicky bojejí. A asi co jiného než takovejhle čin by měla být nějaká studená sprcha a pár facek, který vás donutí se probrat. To, že jsou ty země jako Rusko a Irán v nějakém bodu, které je extrémní, tam se jen tak neobjevily, tam se musí dospět. A na začátku tohohle toho stojí slova, retorika. To, že najednou začne být normální ve společnosti napadat nějakou skupinu lidí, napadat lidi, kteří nějak přemýšlej, dehumanizovat je, jsou to najednou šváby, je to něco, co se musí vymítit z té společnosti, něco, co by se mělo někam zavírat, něco, co se... Ale proč? Z jakého důvodu? Ještě moc děkuji za vaši podporu a pokud do konce roku dáme 1000 odběratelů, dáme si soutěž, dámy a pánové. Ano, přesně tak, dáme si soutěž. Co vy na to? Sem vůbec mezi nás nepatří. Pokud se tahle rétorika stane normální, většinou tím dalším krokem je, že to násilí se začne přesouvat do fyzické roviny někde na ulici. Že ty lidi najednou to vezmou z těch sociálních sítí a začnou to aplikovat mezi náma všema. A to není... A samozřejmě fyzicky. Takže útoky, nejenom slovní nadávky nebo nějaké věci, přímo fyzické útoky. Mluví se o pěstí kopanců a nevím co všechno, prostě napadení. To se nesmí dít. Zamezte tomu. Není zdaleka jenom proti LGBT lidem. Jako to, co jsou některý lidi schopní psát na sociální sítě a nejsou vůbec konfrontovaní s tím, že hele, tohle fakt není v pohodě, to už je fakt jenom jeden krok od toho, aby se takovýhle věci začaly v té společnosti dít. A ve spoustě těch zemí to přesně takhle bylo. Začalo to u téhletý rétoriky, která se stala normální, pak to pokračovalo omezováním práv, různýma násilnostma proti nějaký konkrétní skupině lidí ve společnosti. A končí to tím, že třeba ta skupina lidí ve společnosti úplně zakázaná. Tím, že se Já to tady říct nemůžu, ale víme, kterou barvu pleti mám rád. To samé. Proč? Pokud ten člověk nic nedělá, je to normální člověk. Stejně jako on by mohl nenávidět vás, tak vy byste teoreticky mohli nenávidět jeho. Ale je to bezpředmětné. Pokud mě osobně ta osoba nic neudělá, nebo ničím se neproviní, tak proč bych jí sakra měl ubližovat třeba na základě toho, jakou má pleť, případně do jaké komunity spadá. To je úplná kravina tady toto. Já jsem třeba jeden z lidí, kteří tohle prostě asi v životě nepochopí a nepomůže mi ani žádný matematický vzorec. To ten myslím fakt upřímně. Pokračuj, kovi, sorry. Jsem se v zahraničí setkal možná ať už zprostředkovaně nebo osobně s těma fakt jako nejhoršíma formama homofobie. Tak když mě potom někdo řekne, že sňatky stejnopohlavních párů nejsou nebo by nebyly rovný sňatkům muže a ženy, tak to je něco tak vzdálený tomuhle tomu jako šílenému zážitku, že to je něco, co si jako říkám, mě vlastně nemůže ublížit. Ale po tomhle tom jasně vidím, že to je ta škála, že na konci téhle škály jsou tyhle hrozné věci, které se v jiných zemích dějou, ale na začátku jsou tyhle ty slova. To, že někdo řekne, je třeba chránit svazky mužů a žen, chránit proti čemu? Proti komu? Jsou v ohrožení. Přesně tak. Já jsem se ptal svých kámošů, kdybych si teďka vzal svého přítele, bude vaše manželství nějak ohrožený? Budete se jako bát? A oni říkají, no samozřejmě, že ne. A to mě řekli všichni moji kamarádi. Tohle by vám řekla opravdu většina lidí v české společnosti, ale politici mají z nějakého důvodu prostě pocit, že tohle je ta správná rétorika, kterou mají volit. Takže zpětně vidím, jak hloupý z mý pozice bylo definovat nebo se o to snažit, co je a není homofobie. To, co se nemusí dotýkat mě, neznamená, že to neublížilo někomu jinému. Neznamená, že to na té škále není taky někde, sice na začátku, ale je to ten výrok, který je jedním z těch mnoha semínek, nad který má spousta rozumných lidí mávne rukou, ale pak se najde někdo frustrovaný, u koho to rezonuje. Potom si najde nějaký mnohem radikálnější projevy a pak se sám třeba zradikalizuje. Takže bych jenom prostě chtěl říct, že si myslím, že teďka je ten správný čas o tom mít tu diskuzi. Jak spolu jako lidi komunikujeme, co jsme si schopní na sociální sítě napsat. Tam je hlavně je třeba si uvědomit to, že my jsme si všichni rovni. Nikdo není tady, nikdo není tady. My jsme si rovni. Jako lidé, jako druh jsme si rovni. Já třeba nechápu, jak se někdo může povyšovat nad ostatními, ať už je to na základě vzdělání, nebo znalostí, dal by se říct, že to je ten samý bod, nebo že ten je svalnatý, ten je chudej. Prostě proč? Nechápu. Věci, které bychom si podle mě nikdy nebyli schopni říct očí do očí. To, jak sociální sítě některý z nás prostě radikalizujou. A
to, že každý z nás může udělat něco pro to, aby tu nenávist neposílal dál. Může se trochu prodejchat předtím, než něco napíše, může se trochu zamyslet, neubližuju tímhle tím někomu. Není nějaký možná efektivnější způsob, jak ze sebe tu zlost jako vybít, než tím, že budu napadat další lidi, kterým to bude ubližovat. A vůbec to není o tom, jestli to píše heterosexuál LGBT člověkovi, jestli to píše pravičák levičákovi, jestli to píše chlap ženský. Prostě konfrontovat to, že najednou třeba někdo normalizuje takovejhle čin. I takový věci se dějou, že někdo normalizoval a omlouval tuhle tu šílenou vraždu. To je přeci strašně nutný konfrontovat. A fakt tomu nepomůže. Lépe bych to neřekl. Je to, že si do televize pozvete lidi, kteří na tuhle tu komunitu útočí. A to třeba nechápu už vůbec. Před celou společností je fakt náročný období, kdy spousta lidí bude mít ekonomické problémy, bude frustrovaná, bude se bát budoucnosti, bude v nejistotě. A pokud tyhle ty prodavači strachu tuhle tu nejistotu uchopí a tenhle ten strach a nenávist uchopí a zaměřejí proti nějaký skupině lidí nebo nějakému názoru, tak to může být obrovský riziko. A chápete tu myšlenku? Začínáte se pomalu, ale jistě prodírat tím, co chce tím kovy říct, že jo? Já si myslím. Tohle by podle mě měl, ať se to stalo na Slovensku, kde ta situace je ještě neutěšenější v tomhletom směru, tak by to měl být zvednutý prst i pro nás a měli bychom se zamyslet nad tím, jak spolu komunikujeme, co se děje a co se hlavně může stát a jak tomu předejít. Já třeba zpětně doufám, že ten týpek, co nám tohleto provedl v Oslu, potom přišel někam do hospody, řekl tohleto a byl tam aspoň třeba jeden z jeho kámošů, který ho s tím byl schopný konfrontovat. A věřím, že kdyby se to stalo, tak tenhle chlap to třeba znova už nikomu neudělá, znova už v nikom nezanechá takový pocit jako tehdy v nás dvou. Pokud je nenápravný, záleží jakou má osobitost. Tady je to také pade na pade, buď jo nebo ne, tam jiná cesta prostě není, ale já sám za sebe upřímně pochybuju. Takže jsem chtěl tímhletím hlavně poděkovat všem těm, kteří měli empatickou, rozumnou, podporující reakci, protože i z toho, co jsem vám řekl, a to já jsem velmi privilegovaný člověk ve spoustě věcí, i já se často ve společnostech, ať už u nás nebo v zahraničí, nemusím vždycky cítit úplně safe. Automaticky to, že jste otevřeně, kým jste, představuje možná nějaký lehký riziko a pokud se stane takováhle věc, tak spousta lidí se cítí v reálném nebezpečí a necítí se dobře. A to je špatně, samozřejmě. Špatně. Takže bych možná chtěl poprosit i vás, který máte kamarády, který jsou LGBT, gayové, lesby, trans, napište jim, potkejte se s nima, naslouchejte jim, zeptejte se jich, jak se mají, protože možná tam někde v hloubi pod tou skořápkou toho, že je všechno perfektní. Já třeba nenaslouchám jenom těmto lidem, já naslouchám i jiným. Já jsem prostě člověk psychologického charakteru, jak mi někteří už naznačili, a jsem schopný si vás vyslechnout aj 4-5 hodin v kuse a pak vám na to říct upřímný názor, nějak vám pomoct nebo něco. To jsem prostě já. Ale jak říkám, ne každý je takový jako já, ok? A to je třeba to, nad čím je třeba se pozastavit, nad čím je třeba přemýšlet. Ale jak říkám, ne každého to úplně jako napadne. Možná, že to je aj tím, že já jsem blíženec, jo, že tady to může být mnohem víc. Může tady to být mnohem víc. Řešej nějaký složitosti. Možná je to přeneslo zpátky v čase do nějaký podobné zkušenosti jako mě. Vám, který jste součástí komunity, bych za prvý chtěl poděkovat za vaši odvahu. Ne každý zvládne se čelem postavit tomu, kdo je, vypořádat se s tím a ještě se třeba stát majákem pro ostatní. A tyhle majáky jsou klíčový právě proto, že tyhle obchodníci se strachem strašejí nějakou komunitou. Ale v momentě, kdy znáte někoho z té komunity, tak si řeknete, ale teď přece Pavel je úplně v pohodě. Pavel mě nijak neohrožuje, nechce mi brát moje práva a já chci, aby byl Pavel šťastný a v pohodě. Přesně a ten moment je pro tyhle ty prodavače strachu mnohem složitější. Tyhle ty věci dělat. Strašit vás něčím, co znáte, nejde tak dobře, jako strašit vás něčím, co je pro vás neznámý a nikdy jste se s tím nesetkali. To byl jeden z důvodů, proč já jsem se veřejně vyautoval, proč jsem potom odpovídal na desítky a stovky zpráv, proč to děláš a chceš být zajímavý. Já jsem věděl, že můžu být maják, stejně jako byli ostatní lidi na YouTube v zahraničí pro mě, aby mladí lidi tady u nás mohli mít pocit, že mají někoho, kdo prochází tím samým a zvládnul to. A to je jeden z těch důvodů, proč teď se snažím ukazovat, že na konci této cesty může stát spokojený, šťastný a naplněný život, ale zároveň si velmi dobře uvědomuju, že tohle všechno není žádná samozřejmost. Že to, že země pokračuje nějakým dobrým směrem k větší toleranci a otevřenosti, neznamená, že se to nemůže v jednu chvíli zlomit a skončit tam, kde jsou často ty státy na východě, který jsem navštívil a který jsem viděl. A to je důvod, proč točím tohle video, protože mám pocit, že jsme v důležitém bodě.
kde je potřeba tohleto adresovat a mluvit o tom, aby jsme se do něčeho takového časem postupně nedostali. Souhlasím. A na závěr jenom řeknu to, že láska vždycky zvítězí nad nenávistí, ale ta láska potřebuje pomoc, potřebuje oporu, podporu a každý z nás může podle mě často několikrát za den udělat to rozhodnutí, jestli dál pošleme další nenávist, přesně anebo tak. Ji přetavíme v něco pozitivního. A to je asi všechno, co bych chtěl pro dnešní video říct. Děkuji moc, že jste koukali a zase příští týden u nějakého veselějšího videa. Mám vás moc rád. Ahoj. Napodobně. Tady nemám slov. Nicméně souhlasím s panem Kovým, děkuji za skvělé videjko, opravdu. Vážím si toho, že jsou tady i takoví lidé, kteří se prostě nebojí o tom mluvit veřejně. No a pokud máte i vy k tomuhle nějakou připomínku, názor nebo něco, napište to dolů do komentářů, budeme za to moc rádi. Každopádně já se v tuto chvíli už s vámi loučím, dámy a pánové. Mějte se hlavně a ve zdraví. Čus.